Hezký den, vážení přátelé. Zdravím vás z webu www.mistrovstvíživota.cz, kde poskytujeme nový a ryze český e-book Magická slova mistru života. Dnes bychom se s vámi chtěli rozdělit o názor známého specialisty na leadership a vedení Martina Hájka. Co si tedy o e-booku Martin Hájek myslí? Publikace Magická slova mistru života se dá svým pojetím a obsahem zařadit do zástupu motivační literatury a tzv. Literatury moudrosti. Naleznete v ní 37 velkých oblastí magických slov. Lze je nalézt i v další podobné literatuře. Konstatuji však, že v tak obsáhlé, kompaktní a pro naši kulturu srozumitelné a čtivé formě, jako je tomu v této publikaci, jsem ji ještě nikdy neviděl. Každá oblast obsahuje řadu tezí, objasňujících, proč je důležitá, čemu je dobrá a co konkrétně zde dělat. Přitom je použita řada názorných metafor a analogií, které namísto strohého technického popisu daného jevu čtenářům výrazně ulehčují pochopení a zapamatování. Ne všechna tvrzení, které budete v publikaci číst, do vás hladce zapadnou. Možná jsou jaksi mimo stávající realitu vašeho osobnostního rozvoje. To znamená, že buď jste za prezentovaným postojem pozadu a máte co dohánět, nebo jste o něco před ním. Rozpoznat, o jaký případ se jedná, je jednoduché. Pokud poznáte, že tam jste ještě byli, že tam jste již byli a to jste již zvládli, jedná se o to druhé. Pokud je to území zatím nenavštívené, neprobádané a neosvojené, je to případ první. Jsem si jist, že takových dosud nenavštívených, neprobádaných a neosvojených území najdete v publikaci dost a dost. Publikace totiž pokrývá velmi rozlehlou krajinu různých úrovní osobnostního rozvoje. Knihu lze obecně doporučit, abyste se právě do těchto neznámých oblastí vydali. Kupte si Magická slova mistru života a uvidíte je. Přečtěte si a víc, jak se tam chovat a co dělat a budete mít zvládnutí tohoto území značně ulehčené. A pak po své vlastní a zároveň naší lidské společné mistrovské cestě života můžete kráčet dál. Ačkoliv je to na celý život, neotálejte. Otálející nedojdou daleko. Martin Hájek, mentor a coach manažerského leadershipu. Pokud se o e-booku Magická slova mistru života chcete dozvědět více, klikněte na odkaz níže pod tímto videem nebo jednoduše běžte na web www.mistrovstvíživota.cz. Uvidíme se na druhé straně. Přejeme vám hezký den.